městská policie. Dobrý den, můžu vás poprosit, Křižíkova Praha 8, Karlin. Kurýr přišel a přinesl nějaký věci a prostě spadnul a nevím, co je můj. Myslel jsem, že má epilepsie, ale teď se nezvedá. Dobře, a je to někde před domem, nebo? Ne, to je na první patře. Dostane se říkat do toho domu? Ano, ano. Dobře, já posílám tam, jo? Děkuju. Mhm. A policie, dobrý den. Dobrý den, já jenom volám kvůli tomu, aby poděkoval pánům, který reagovali na Křižíkovém Karlin, na záhranu člověka, který omdlel. Chtěl by poděkovat, to odvedl výbornou práci. Dobře. Asi se ho zahranili. Předám jim to. Děkuji moc. Ano, naschanou. Naschanou. Městská policie, dobrý den. Zdravím vás, záchranka Praha. Mám prosbičku, jenom jsem chtěl poprosit, jestli by bylo možné někam u vás zapsat, poznamenat pochvalu strážníkům, co s náma spolupracovali teďka v Křižíkové ulici. Volala paní doktorka, že moc dobře resuscitovali a že jim mám, nebo přes vás, že máme vyřídit velikou pochvalu, že moc pomohli. Jasně, vyřídím to. Děkuju, mějte se hezký den. Taky, naschle.